alias Mr. Invecto, vítám vás u svého dalšího dílu pořadu Pepa a modelky. Tady tato úžasná slečna vedle mě je letošní Miss Akademia 2013, takže to nejpěknější a nejchytřejší vysokoškolačka na území Čech, Moravy a Slezska pro rok 2013. A já bych tady slečnu poprosil, ať se vám krátce představí a řekne něco o sobě. Ahoj, jmenuji se Martina Palacká, jsem z Moravy, z města Chropině. A hlavně neříkej, kolik máš roku, jo? Jsem mladá. Je mladá, dobrý. Mám se jmenou Baťovou univerzitu a jsem zdravotní sestřička. A tady slečna před chvílí, před časem udělala titul BC, že? Ano, ano. Takže jako fakt, tak gratulace. Děkuji, pěkně. Jako super, dobrý. My tady teďka fotíme na projekt Viper, projekt Invecto, jinak zdravíme naši společnou kámošku, která to vyhrála rok předtím, a to je Veronika Kožičková, takže Veroniko, ahoj. Páveru. Ahoj, ahoj. Ahoj, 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 ahoj. Dobrý. Dobrý. Mě to tak občas. Tak občas ujede, takže zdravíme Verču. Jsem se tě chtěl zeptat. Ahoj, Verčo. Promiň, je to tak. Dej průchodcím emocím. Jasný. Co se ti na tom našem focení nejvíc líbilo? Ahoj, ahoj, ahoj. Já jsem vůbec ráda, že jsi mě vůbec tady pozval, že jsem měla tu možnost dojet za tebou. A hlavně je to jakýsi, jak bych to řekla... Je se mnou sranda. Je se mnou sranda, ano. Jako je se mnou sranda, je jsem... Nespoutaný. Jo, jsem nespoutaný a dějte, já tady mám slečnu a hýbe rukama, dějte na to úplně. A je to zdravotní sestra, jo. A já občas jako dostanu takový ten základ, takže ona mě poskytne první pomoc. Já úplně jsem to... Stávej, Pipo! Dobrý, dobrý, já jsem tak po chlastu, dobrý. Já nejsem pod lékama, dobrý, takže... já jsem si tady slečnu vybral, protože vypadá opravdu hodně pěkně. Já bych se tady Martini zeptal, co si na té mé tvorbě nejvíc líbí, teda vlastně, že za mnou přijela, važila se mnou za mnou 100 km. Pro ty méně chápavé, to je jednička a dvě nuly. Asi, že je originální, protože u nás v Česku, tak, ani v Evropě, nikdo takovou tvorbu nedělá. Já jako dělám projekt Invecto, jinak tady slečna fakt luxus postava. Nemá žádný tetování a žádnou kerku, protože baba ve 20 si udělá Pepka námořníka, v 50 má z toho dinosaura, jo? Takže v pohodě, jinak tady i slečna je s ní velice rychlá domluva. Takže já ji můžu všem doporučit, takže když budu mít nějaké další projekty, tak tady určitě slečnou nefotím naposledy. Já se budu těšit. Já taky, ještě jednou jsem ti chtěl moc poděkovat, jinak vzkaz pro slečny, které by mi chtěli napsat. Nemáte šanci, holky, protože Pepa je nejlepší a vybírá si. Já jsem hodně náročný, holky, jo, a takže... A k tomu, on má jenom rád krásný prostě holky. A chytrý. A chytrý. Chytrý! Jo. A tady slečna je BC, takže jako v pohodě. Ale to nevypovídá o tom, že jestli člověk chytrý nebo ne. Tak vystudovala 3 roky, tak to asi nestudovala pro starandu králíku, ne? To ne, no. To ne. Tak je pravda, že abych si třeba taky ten titul mohl koupit za 4 pětky. Proč ne? No. Takže abych mohl být třeba Renner, Pahder, Sir Invecto, Vévoda, Duke, Král a biskup, arcibiskup, že? Jinak kdybyste chtěli vědět, proč jsem takhle zarostlý, tak já jsem teďka 14 dnů natáčel s německou televizí. Je to fakt pravý. Au, to bolí. Historický film Getz von Berlichingen, natáčel se to na hradě Točník a Křivokláda, hrál jsem tam Holotu a Císařskou gardu a hraje tam i Vladislav Županič, myslím teda. Je to hodně dobrý herec. Jo, a tady slečně jsem ještě jednou. Poděkovat, v pohodě. Jinak co jinak taková, takže ještě jednou díky moc, lidi mějte se a čus. Pepa Polášek alias Mr. Invecto, vítám vás u pořadu Pepa a modelky. Tady mám Miss Akademia 2013 a já bych se tady Martiny zeptal, co jí v poslední době udělalo radost ve jím soukromém nebo osobním životě. Fakt si řekla, jo, jsem dobrá, to mi udělalo radost. Cokoliv. Takže jsem ukončila vlastně Baťovou univerzitu, složila jsem státní zkoušku a jsem bakalářka, všeobecná sestra. To mi udělalo asi největší radost. Že ty jsi zdravotní sestřička, jo? No. Tak lidi, já tady mám pěknou a chytrou zdravotní sestřičku, to je úplně jakový... Pardon, úplně... Právě jste viděli názornou ukázku záchvatu. Já mám úplně takový úplně... Kde máš ty prášky, Pepo? Kde je máš? Kde je máš? Máš je v té kapsi? To je na Inexi. Dobrý. Dobrý to já. Když tady má takový babi, tak já prostě nechápu. Dobrý, jenom že já mám občas říkají.
Pardon, takže Čary Marifuk. A jakou máš oblíbenou knížku? Oblíbenou knížku? Teda kromě učebnic, co se týče do školy. Anatomie. Anatomie. Já mám ráda od Vladimíra Nabokova Lolitu. To je taková trochu hodně erotická, úchylná, ale přitom je prostě pravdivá. Co bys chtěla, nebo co ti v životě dělá největší radost, nebo koníček, nebo fakt jako, když se třeba potřebuješ odrelaxovat, nebo cokoliv, jako fakt jako, že... Já hrozně ráda poslouchám hudbu, miluji tanec. Kterou hudbu? Hudbu já ráda poslouchám takovou tu, já bych to řekla, podle nálady. Já poslouchám hudbu podle nálady. Když spíš mám takovou duchovní, ne, to ne, to pop, ne. Spíš pop, takový ten house, drum and bass. Když jsi mluvila o tom tanci, tak já mám i projekt Memory. Co jsou taneční pózy, už s nějakýma holkama jsem to fotil, s baletkama. Teďka poslední, co jsem tam fotil, tak je vicemistr světa v akrobatickém rock'n'rollu z Prahy. Zdravím Aničku, Aničko, ahoj. Já už si nepamatuju. Jména jako v pohodě. Jinak tady se slečnou bych chtěl ještě jednou. Víckrát fotit, protože tady slečna jako fakt jako v pohodě. A je to dobrý, že jakože mě bere takový, jako jsem, že prostě má takový jako občas takový... Dobrý, že mi to jako občas jako takový ujede, jo. Trošku ti to chytne. No. My si tady ještě občas ukazujeme, jakou má modelka oblíbenou podprdu. Máme ji někde tady, že bychom ukázali. Oblíbenou podprdu, jakože takhle takovou... Dívejte na to, oblíbená podprda. Protože já pak na ty podprdy dělám Invecto. Dobrý, takže to je z mé strany vše, lidi, mějte se a čus. Galias Mr. Invecto a vždycky, když za mnou přijde takhle úžasná slečna, v tomhle případě letošní Miss Akademia. Ještě jednou, letošní Miss Akademia, tak vždycky ode mě ta modelka dostane honorář 1 000 000 korun. Kamaráde, to jsou takový prachy, který neuvidíš v životě ani z vrtulníku. Já jsem jediný český fotograf, který modelkám dává mega cash a na ruku. Je to mega, kamaráde, to jsou takový prachy, který neuvidíš ani kdyby se posral. Prostě je to těžký cash, tady máš mega. Je to už zdaněný, jo? Máš tady mega. Holky dojete také, dostanete taky mega. Vidíte, jak se Miloš Zeman směje? Je tam mega! Jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto, toto je pořad Pepa a modelky. A já bych se tady slečny Martiny, která to letos vyhrála, zeptal, jestli by měla nějaký vzkaz pro slečny, které by se do této soutěže chtěly přihlásit a mají třeba strach, nebo prostě nějaký vzkaz pro holky, nebo které se chcou přihlásit do jakékoliv soutěže Miss, ať je to česká Miss, i Miss, Miss Akademia, Miss Jaro, Léto, Podzim, Zima, teď je i Miss Léto, no prostě nějaký vzkaz pro slečny. Takže krásky, dámy, slečny, já vám chci říct, že prostě za zkoušku nic v životě nedáte a prostě žijem jenom jednou a musíte tu šanci využít. Buď se vám to povede, nebo ne, ale když se to povede, tak je to nádherný pocit. A pak se dostanete k Pepovi, protože dostanete se ke mně, teda jo. Když mě nepošlete do háje, jo. Ale prostě já mám radši takový holky, který jsou takový trošku prdlí. Jo. Takže já občas jako takový... Pepo! Stávej! Co je? Dobrý lidi, jsem...